Sledujete pořad K věci, vítám vás a přeju hezký den. Česko hledá recept na udržitelnost důchodového systému. Jak zachránit penze? A proč by měli politici najít společnou řeč kolem důchodové reformy? Česká ekonomika neprosperuje a jednou z cest je postavit se regulacím z Bruselu. Alespoň to říká ekonomka Markéta Šichtařová. Sama chce s negativními trendy bojovat v pozici senátorky. Proč? Budu se ptát. Kandidátka do Senátu za Svobodné Markéta Šichtařová je mým dnešním hostem. Vítám vás tady, pěkný den. Dobrý den. Tak já zopakuju tu informaci z úvodu. Vy jste se rozhodla kandidovat do Senátu, konkrétně v obvodě Prahy 4, tak nejprve mi povězte, proč zrovna Senát? Protože v tuhletu chvíli zatím nenazrála ještě celospolečenská chvíle do toho, aby se dala udělat nějaká velká a kompletní přeměna české ekonomiky, což je ovšem přesně to, co ekonomika potřebuje, protože ta ekonomika je v hlubokém rozkladu a to se dá udělat jenom tím, že se kompletně přebuduje. Jenomže ta celospolečenská poptávka zatím ještě není taková, aby tohle bylo možné udělat. A proto mi dává velký smysl všechny ty regulace, všechno to, co se k nám valí z kdysi svobodné západní Evropy, která je čím dál tím víc zregulovaná, tak mi dává smysl tomu stavět hráz, alespoň tím, že to nebudeme podporovat a budeme to brzdit. Tak pardon, Senát podle vás má k tomu potřebné nástroje tady? Ano, a to z toho titulu, že každý jednotlivec, ať už je v jakémkoliv zákonodárném sboru, ať už je v Europarlamentu, nebo v Senátu, nebo v Poslanecké sněmovně, a nebo třeba v magistrátu nějakého města, tak prostě může pro nějaký zákon buď hlasovat, anebo naopak nehlasovat. A to je v tuhletu chvíli to maximum, co jsme schopni udělat, protože zatím ta celospolečenská poptávka ještě nenazrála k tomu, abychom byli schopni udělat více. Než půjdeme do detailu, tak mě ještě povězte, proč jste se rozhodla spojit síly se Stranou svobodných. No, to je úplně jednoduché, protože Strana svobodných je v tuhletu chvíli jedinou skutečně pravicovou silou v České republice. Strana, která si říká pravicová, ODS, je už jenom parodií na pravici. Ve skutečnosti se chová levicově třeba tím, že zvyšuje daně. Takže svobodní jsou pro mě jediná akceptovatelná politická síla, která se skutečně chová pravicově. A vzhledem k tomu, že pravice u nás v podstatě úplně vyčpěla a momentálně v parlamentu není zastoupená, tak já prostě chci vrátit pravici její skutečný obsah. Já se dívám se na vaše slova, které jste vlastně pronesla ve chvíli, kdy jste oznamovala tu kandidaturu. Vy jste mimo jiné řekla, že správné pojmenování diagnózy zní, že česká ekonomika je poškozená levicově progresivistickou ideologií, označovanou jako ESG, a jejímž nejviditelnějším projevem je Green Deal. Pak hovoříte třeba o genderové ideologii, o vlastně nesourodých dotací nebo takzvané woke politice. Jinými slovy, to jsou všechno věci, které já vnímám, že vy vlastně přepisujete na vrub Bruselu a tedy Evropské unii a chcete s nimi nějakým způsobem bojovat. Klidně mě opravte. Ptám se znovu na to, jakým způsobem bojovat právě ze Senátu. Jednoduše, například Senát je tím, kdo je schopen rozhodnout nebo naopak nerozhodnout o přijetí takových zákonů nebo úmluv, jako je ku příkladu Istanbulská úmluva. A další, které nějakým zásadním způsobem ovlivňují český právní řád. My nejsme schopni přebudovat Evropu. My jsme schopni ovšem se té Evropě postavit tady u nás doma. Pardon, Evropa... nezapomněla jste na Poslaneckou sněmovnu? Prosím? Nezapomněla jste v tom článku na Poslaneckou sněmovnu? Já se domnívám, že ten Senát v tomto má možná i trochu významnější pozici a navíc ty senátní volby jsou dřív než volby do Poslanecké sněmovny. A já mám pocit, že něco se ve společnosti láme teď, v tomto roce, protože já vidím, že stále více lidí je probuzených a sice mnoho lidí ještě strká hlavu do písku, protože kdyby si připustili, že ta ekonomika a společnost je v hlubokém rozkladu, tak by z toho asi měli velké represe. Nicméně já vidím velkou poptávku po tom, aby se něco dělo už teď letos. A proto jsem se rozhodla teď letos něco udělat. To je absolutně nespochybňuje, spíš se ptám na tu praxi, na tu realitu, protože teď se opakují situace, kdy sněmovna pochopitelně přehlasovává senát i vzhledem k politickému složení. Tak vy se domníváte, že to složení senátu do budoucna nebo v těch letošních senátních volbách má šanci se přepsat natolik, že bude opravdu jaksi opozičním prvkem proti Poslanecké sněmovně?
Já znovu musím říci, že si nemyslím, že by letos se ještě něco přepsalo do takové úrovně, aby jakýkoliv zákonodárný sbor byl vyloženě v nějaké opozici a byl vyloženě vyprofilovaný třeba proti té ideologii evropské nebo třeba vyloženě pravicově. Já si myslím, že tohle bude probíhat systémem malých kroků. A já jsem se prostě rozhodla pro jeden z těch prvních malých kroků. V těchto chvílích se opozice a vláda nachází na Hradě u prezidenta Petra Pavla. Diskutovat mají ohledně penzí a navrhované penzijní reformy. Co by se podle vás muselo stát, aby se porozuměli, protože teď je tam značný nesoulad s těmi body, které přinesla vláda? Zatím to nevypadá, že by si moc porozuměli a dokonce mám i velké podezření, že pokud uzavřou nějaký smír a kompromis, takže to bude jenom velmi dočasná záležitost, protože my tady máme i z historie příklady, kdy například Nečasova vláda provedla jakousi reformu a hned následující vláda ji v podstatě zrušila a stejně tak analogicky dneska hnutí ANO říká, že pokud se dostane k moci jako příští vláda, takže zruší veškeré parametrické úpravy, které dneska ta stávající vláda by na důchodech provedla. To znamená, že to vypadá, že všechno by stejně bylo jenom velmi krátkodobé. Když teď odhledneme od politiky, jak byste jako ekonomka prezentovala tu naléhavost, zda je skutečně potřeba cokoliv dělat s penzemi a s celým penzijním systémem? Víte, to je opět potřeba říci v kontextu a v souvislostech. Faktem je, že pokud bychom měli veřejné finance dál napnuté tak, jak je máme, a pokud bychom nezměnili parametry toho systému, tak prostě je bez diskuze, že velmi rychle se budou důchody zhoršovat v tom smyslu, že buď bude neúměrná zátěž na pracující lidi, nebo budou lidé do důchodu odcházet ve velmi vysokém věku, třeba 75 let, anebo velmi schudnou důchod. Na druhou stranu, já bych nepanikařila, protože já jsem také na počátku řekla, pokud se nezmění zátěž pro veřejné finance, a to je naprosto klíčové. Já jsem si dala tu práci s tím, že jsem si propočítala jednotlivé výdaje ze státního rozpočtu a stav veřejných financí. A v podstatě z toho vyplývá, že zhruba 1/3 státního rozpočtu je tvořena něčím, co se říká transfery, to znamená vlastně nějaká forma přerozdělování. A drtivá forma toho přerozdělování je vlastně způsobená právě těmi ideologickými problémy, na které já upozorňuji. Do toho vstoupit, jinými slovy, když ubereme jinde, tak bude na důchody, to říkáte? Já říkám dokonce i číselně, že kdybychom všechno to, co momentálně je směřováno na toto ideologické přerozdělování, přesměrovali na důchody, tak by dnešní důchodci v letošním roce měli 105% průměrné mzdy. To znamená, že by dnešní důchod v průměru byl asi 50 tisíc. To je tak neuvěřitelně vysoké číslo, že v podstatě to ukazuje, že ten problém v zásadě neexistuje. Ten problém totiž je postaven tak, že si vláda musela vybrat, jestli bude peníze směřovat na dotace a nebo na důchodce, a vybrala si dotace. Tak a chtěla jsem říct, že my se musíme bavit v paradigmatu, respektive v obrysech té současné situace, tedy že je potřeba hovořit o reformě penzijního systému. Když zmíním ty hlavní pilíře, které akcentoval ministr Marian Jurečka a vláda, která o reformě stále jedná, tak musím zmínit pozdější odchod do důchodu nebo tvrdší zdanění práce a také snížení růstu důchodu. Je to nějakým způsobem směr, který podle vás dává smysl? Jak už jsem řekla, jediné, co v tuto chvíli ještě dává smysl pro nějaké znovu nastartování, ať už penzí nebo celé ekonomiky, je totální přeměna celé té ekonomiky právě v podobě toho, že se naprosto výrazně seškrtají všechny dotace. To by skutečně smysl dávalo. Ale pokud tady budeme se bavit v paradigmatech stávající vlády, tak ta vláda, pokud prostě hodlá přerozdělovat v takové míře, v jaké to dělá, tak nemá na vybranou nic jiného, než jenom měnit pár parametrů, tak jako to dělá ministr Jurečka, ale to pomůže na 2-3 roky a stejně budeme tam, kde jsme dneska. Česká ekonomika neprosporuje, tak to jsou vaše slova, nicméně potvrzují i dnešní statistiky, podle nich v loňském roce klesla o 0,2%. Tak co děláme špatně? No, je to pořád o tom stejném. Je to o tom, že česká ekonomika je zkrátka ideologicky poškozená. Ono není možné myslet si, že popřeme všechno to, o co jsme se snažili v roce 1989, to znamená přejít k tržnímu hospodářství, že to anulujeme a že to bude najednou nějakým zázrakem fungovat. My se ovšem před ten rok 89 pomalu vracíme, což je doložitelné na číslech, protože nyní už přerozdělování bohatství vytvořeného v České
České republice dosahuje 50%. Srovnejte vůči nějakým zhruba 80% před rokem 89, čili my se skutečně vracíme zpátky. I kdyby se podařilo vyrovnat veřejné finance, tak já tvrdím, že i v 80. letech byly veřejné finance v podstatě vyrovnané a neměli jsme dluh, ale ten problém byl v tom, že jsme měli extrémně velký státní sektor. To znamená, že když vláda jde tou cestou, že vlastně přichází s nějakými konsolidačními balíčky a se zvyšováním příjmů do rozpočtu, není to cesta na vyspravení ekonomiky, protože to je cesta k tomu, jak pouze zvětšit státní sektor na úkor soukromého. Přesto nechybí v těch vašich faktorech v tom výčtu přece jen stále válka na Ukrajině a covid? Ne. To jsou pouze záminky. To jsou záminky, které posloužily právě k tomu, aby se stát zvětšil, kdy se řeklo, musíme kvůli covidu vynakládat víc peněz do ekonomiky. A právě to, že jsme vynaložili víc peněz do ekonomiky, že jsme vytiskli víc peněz a více zadlužili, to bylo příčinou oné inflace, které jsme tady měli. Řekli jsme, je válka na Ukrajině, musíme se odstřihnout od některých surovin. Výsledkem bylo, že společně s tím, jak jsme si vypnuli některé elektrárny, tak se neúměrně zvýšily ceny surovin a zvýšily se ceny energií. Výsledkem toho je, že dneska podniky utíkají z České republiky. Výsledkem je, že v minulém roce ubylo nejvíc živnostníků od roku 1993. Tohle opravdu nemá vůbec nic společného ani s válkou, ani s covidem. To všechno posloužilo pouze jako záminky k tomu, aby se stát víc rozpínal. Z druhé strany Evropská unie i Česko řeší jako spojené nádoby vzhledem k té aktuální situaci, tak když to velmi přeženu, měla byste na vahách dvě možnosti, buď odstoupit od Green Dealu, nebo pozastavit všechny ruské sankce a právě na odběr různých surovin a další věci, které jste tady vyjmenovala. Jak byste volila? To přece nemá spolu vůbec nic společného. Takhle ta otázka nestojí, protože Green Deal nemá v podstatě vůbec nic společného ani s válkou na Ukrajině, ani s nějakou ekologií. Green Deal a plány na něj tady existovaly už dávno před válkou na Ukrajině. A Green Deal je v podstatě... Čekajte, já se omlouvám. Česko a další země se rozhodly vzdát se ruského plynu například. Do toho probíhá ta transformace vzhledem ke Green Dealu, která předpokládá právě třeba přestup na různé plynové a další ještě čistší zdroje. Tak něco z toho asi je potřeba v té vaší logice pozastavit. Vážně? Tak mi v tom případě vysvětlete, proč tedy Evropská unie vůbec zavádí například emisní povolenky, které vedou k tomu, že si musíme vypínat naše uhelné elektrárny. Proč například Němci odstupují od jádra? To je opravdu důležité kvůli Rusku? To je ten problém číslo jedna. Problém číslo dvě jsou z vašeho pohledu ruské sankce, alespoň tak chápu vaše slova, proto se ptám, zda máme na výběr. Já jsem o ruských sankcích neřekla ani slovo. Já jsem řekla, že Green Deal vůbec žádným způsobem nesouvisí s Ruskem a že Rusko je pouze záminka. A když jste hovořila o tom, že jsme byli nuceni vzdát se některých ruských komodit, nebo že si vláda vybrala se vzdát některých ruských komodit. My se k ním stejně dostáváme. Ve skutečnosti sem ty komodity proudí přes třetí země. Vždyť k nám například se plyn nebo ropa stejně dostává, například přes Turecko. Je veřejným tajemstvím, že ve skutečnosti my tyhle ty komodity využíváme. Ten jediný rozdíl je v tom, že tady máme najednou záminku, proč se ještě více dekarbonizovat a proč ještě více vypínat naše elektrárny. Ale to jsou ve skutečnosti pouze záminky, které nemají s těmi sankcemi vůbec nic společného. Dobrá, tak tedy shrneme jednou větou, prosím, pře nás tlačí čas, jak z toho tedy podle vás nejrychleji ven? Jednoduše, nulová tolerance pro Green Deal a v tu chvíli se ekonomika vyspraví sama. Ekonomka a kandidátka do Senátu Markéta Šechtařová, děkuju za dnešní rozhovor. Naslyšenou.